Dnes naposledy se necháme inspirovat výstavou s názvem Černá zvířata výtvarnice Terezy Říčanové. Tentokrát bude naším cílem ornament. Ten se v tvorbě Terezy opakuje docela často. Ornament je ozdobný prvek, jakýsi vzor, který se většinou opakuje. Ornament může být inspirován květinami, zvířaty nebo geometrickými tvary, které se různě skládají v jednoduchý nebo naopak složitý vzor. Jak vidíte, ornamenty Terezy jsou na velkých formátech, ale vy můžete vyzkoušet i menší vzory. Využít můžete jednoduchá, po domácku vyrobená razítka nebo i ta, která máte třeba doma. Když vás razítka nezaujmou, nevadí, použijte obyčejný linkovaný nebo kostičkovaný papír, který zaplníte ornamenty dokonalými nebo i těmi tvořenými od ruky. A jestli vás nezaujal ani takový způsob tvoření ornamentu, poskládejte si obyčejný papír. Díky různým skladům vám vyjdou pravidelné linky, které můžete obtáhnout a následně třeba vybarvit.